Tak nám zase skončil jeden rok a začíná nový. Jak se říká, jsme zase o jeden rok starší. Já to mám skoro přesně. Je mi o rok víc. 12. Tak to nehroď. Radši mi řekni, co si dáme jako předsevzetí. Teď to slyšíme všude, hlavně v televizi. Ten chce přestat kouřit, ten chce zhubnout, ten chce víc vyhrávat a ta chce jít na plastickou operaci, aby byla krásnější. To jsou nějaké hlouposti. To se nás netýká. Nepotřebuju se odnaučit kouřit, protože nekouřím. Nepotřebuji zhubnout, protože jsem hubená. Nepotřebuji vyhrávat. A co bylo to poslední? To nepotřebuji už vůbec. Jsem se sebou spokojená. Máš pravdu, takže se nás předsevzetí netýká. Ale něco mi říká, jsou Vánoce a začíná nám nový rok, něco by to chtělo. Tak víš co, přečteme si evangelium a třeba nás něco napadne. Vždyť se nám narodil spasitel, to je úžasné. Pastýři pospíchali do Betléma a nalezli Marii a Josefa i děťátko položené v jeslích. Když ho uviděli, vypravovali, co jim bylo o tom dítěti pověděno. Všichni, kdo to slyšeli, podívali se tomu, co jim pastýři vyprávěli. Maria však to všechno uchovávala v srdci a rozvažovala o to. Pastýři se zas vrátili, velebili a chválili Boha za všechno, co slyšeli a viděli, jak jim to bylo řečeno. Když uplynulo 8 dní a dítě mělo být obřezáno, dali mu jméno Ježíš, jak ho nazval anděl, než byl počat v mateřském lůně. Tak co, napadá ti něco? Tohle všechno už známe, slyšeli jsme to už 100krát. Matouši, příběh navazuje na ten minulý. A zase jsou tu zmiňováni pastýři. Proč myslíš, že byli tak důležití? Ptáš se dobře. Evangelista Lukáš nám vlastně předává svědectví skrze ně. To oni jsou tedy pro nás vzorem víry. Jak to? Ty se starali jen o svá stáda. Ale je pravda, že je navštívili andělé. Jakože šli k ním na návštěvu? To ne. Andělé za nimi byli posláni samotným Bohem. Říkali jsme si, že anděl, to je posel, boží posel. Řekli pastýřům radostnou zvěst. Dobře, celé nebe se radovalo a jásalo. Tam už všichni věděli, co se stalo. Narodil se boží syn. Ano, pastýři tuto zvěst od andělů přijali a uvěřili. A potom se vydali do Betléma. A co tam spatřili? Marie, Josefa a Ježíška. Jasně, viděli, že to, co jim andělé řekli, byla pravda. A tak to bez váhání předávali dál. Říkali to všem lidem, které potkali, aby také uvěřili. Lidé se divili, byli překvapeni, ale možná se jim tím otevřelo srdce a přijali tu zprávu. Ale Maria toto všechno uchovávala ve svém srdci. Co to znamená? Vždyť ona všechno věděla, jak to je. To je pravda, ona také slyší Boží slovo. Přemýšlí o něm, co by to mohlo znamenat. Stejně jako my teď. Ale Maria to slovo přijímá a uchovává ho ve svém srdci. I přesto, že to všechno už ví, shromažďuje to slovo jako poklad. Nikdy jsem slyšela, kde je váš poklad, tam je vaše srdce. No vidíš, a teď se to hodí. To je také boží slovo, je to z Bible. Počkej, najdu to. Vidíš? Neboť kde je váš poklad, tam je i vaše srdce. V celé Biblii je obsaženo Boží slovo. A když ho slyšíme, měli bychom o něm přemýšlet, přijmout ho a hlavně ho žít. V tom slově se stále setkáváme s narozeným Ježíšem, spasitelem. Maria je tedy pro nás velkým vzorem správného chování, viď? Jasně, to je ono. Co je ono? Na co jsi přišel? Maria, pastýři! Pastýři velebili a chválili Boha, když to všechno uslyšeli a uviděli. Maria také uvěřila Bohu a o jeho slově stále přemýšlela. Boží slovo je ten poklad, který měla ve svém srdci. A my můžeme dokonce Boha oslovovat jménem. Ježíš, to je Bůh zachraňuje. Přináší nám spásu. Dobře, to jsme si říkali, ale na co jsi přišel? To je ten úkol do nového roku. Lépe vnímat Boží slovo, přemýšlet o něm. A navíc předávat to dál svým životem a svým chováním. Aha. A úkol? Každý den si přečtěte nějaký úryvek z písma a napište nám, co vás nejvíce zaujalo. Odpovědi pište na adresu vesela@pcb.cz. Tři nejrychlejší z vás dostanou odměnu. Těšíme se, co nám napíšete.
Tak zase příště. Ahoj. Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.